Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Roberta Petr Šach. Já jsem Petr Koutný a dneska chci vám ukázat partii Michala Botviny k Vasilii Smyslov. A ten hlavní důvod je ten, že 24. března v roce 2021 by se Vasilij Smyslov dožil 100 let. A já věřím tomu, že je to ten správný okamžik si tyhle ty dva hráče, tyhle ty dvě legendy připomenout a podívat se na jednu z nejkrásnějších šachových partií, která se kdy hrála v zápase o mistra světa. Michal Botvinný bílý, černý Vasilij Smyslov, rok 1954. Všechny rozbory si připravil Jan Válek a já vás tady vítám. Já jsem Petr Koutný a budu tuto partii komentovat. Doufám, že se vám bude líbit. Hraje se pozice, která může se dostat do různých teoretických vod, dejme tomu Benoni, Grünfeldova obrana, anebo nějaká dámská indická. A hráči si v tomhletom okamžiku rozhodli hrát nějakou dámskou indickou. Samozřejmě jde hrát třeba i C6 a potom je to Grünfeldova obrana. Takže pojďme zpátky do partie, která, jak jsem říkal, se hrála v roce 1954. Jedna na F3, dá se hrát tady i C5. Ale co bude zajímavé, tak bude zajímavé právě tady, kdy v partii Botvinnik Boleslavský v roce 1952 se hrál tah běž E8. A po tahu střelec na E3 šel ten černý jezdec na G4 a Botvinnik byl asi spokojený, protože tady měl výhodu. Určitě ten Smyslov tuhletu partii znal a nehrál běž E8. Zahrál tah C6 a byl připravený na stejnou pozici s malým rozdílem. To je taková krásná ukázka, jak když se hraje zápas a dejme tomu zápas o mistra světa, jak ti soupeři znají dokonale svého soupeře a ví, co bude hrát. Protože teďka nejlepší tah je H3, aby nešlo jezdec na G4, ale ten Botvinnik zahrál střez na E3. Samozřejmě přišlo jezdec na G4, střez G5 a potom F6, dejme tomu, je to hodně podobný. Tady ten Smyslov ale zahrál dáma na B6. Napadá na D4 pěšce a tak na první okamžik si nechává vzít na D6 pěšce. Je tam hrozba střelec na E7. Ten bílý může zahrát střelec na E7 a může si vzít tohoto pěšce. Ale je to za cenu na D4 pěšce a dejme tomu, kdyby ten kůň šel na A4, po tahu dáma A6, ten kůň má docela velké problémy po tahu B4. Tady ta pozice přes nějaké komplikace by mohla být docela v pohodě pro toho černého, i když ten bílý má ve hře více figurek. B5 je hrozba, samozřejmě. Pojďme zpátky. Hrálo se tady H3 a přišlo vzetí na D4. Teďka ten bílý může vzít na G4, černý vezme na C3 a tahle ta pozice je prostě ideální pozice černého v tomto zahájení. Strašně silný domovník, která střelec na G7 a výborné políčko třeba jezdec na C5. Střelec E6, lepší pěšcová struktura. Tady spoustu pěšcových slabin, na které ten černý může útočit a to je právě důvod, co by ten černý chtěl a co určitě by ten bílý nechtěl hrát. Takže přišlo jezdec na A4 a dáma A6. Takže ten černý napadá na C4 a na A4 jezdce. Vůbec si nevšímá jezdce na G4, protože tady je tah B5 stále ve vzduchu. A pojďme se podívat, jak ty figurky budou hrát. Bílý vzal a černý zahrál B5. Není dobré tady vzít na C4 pěšce, protože po tahu pěšce 1 není úplně jasné, jestli bude mít nakonec ten černý o figurku méně. Má teďka o figurku méně a co on potřebuje? Potřebuje co nejdříve dobrat na A4 jezdce. Proto ho vezme tam B5. A co teďka ten Botvinnik může hrát? Tak je zajímavé zahrát střez na E7. Samozřejmě napadáte na D6 pěšce, kterého si asi vezmete, ten černý dobere na A4 a po tahu E5 je to docela ostrá partie. Dá se hrát C5 a dá se tady i vzít na C4. Jezdec D4, jezdec E5,
hodně chaotická partie, kde věřím víc tomu bílému, protože tento střelec se dívá právě na všechny důležité políčka v táboře černýho. Na C6 pěšec je taky trošku zranitelný. Na druhé straně i ten bílý má své problémy. Možná na G4 pěšci, na B2 pěšci. Ta diagonála je otevřená a hodně, hodně dynamická pozice. Je na vás, jestli byste ji radši hráli za bílého anebo za černýho. To byla jedna možnost. Ta druhá možnost, co tady ten Botvinnik mohl hrát, mohl vzít na B5. Dobře, dobral by se na B5 a zahrát E5. Samozřejmě hraje se na tu dlouhou diagonálu, kde je věžka na A8. Takže to je taky možnost. A ta třetí možnost, tady byl tah C5. Že by tam byla nějaká oběť kvality, která tam stejně v té partii bude, takže se na ní podíváme. Botvinnik si teda vybral ještě jednu možnost a po B5 vzal na D4. Samozřejmě ten černý si dobere zpátky okamžitě jezdce a ten Botvinnik zahrál překrásný tah, vzal na C6. Na první okamžik dává zdarma jezdce, na ten druhý, když se na to podíváme, ten bílý zahraje E5 a vezme si na A8 kvalitu. Co s tím? Je otázka, jestli chcete hrát pozici s pěšce méně nebo ne. A prostě, když už teda stát špatně, tak se podívat na ty komplikace a prostě říct, možná to vyjde. Dáma C6, E5, dáma C4, samozřejmě běžka zemřela a jezdec na E5. Takže je tady kvalitka a otázka, jestli má ten černý dostatečnou kompenzaci. Dneska to bude hodně o kompenzacích a o aktivitě figur. Když máme méně materiálů, je důležité mít aktivní figurky, protože mít špatné figurky a málo materiálů, tak to je skoro jasná porážka. Ale když máme málo materiálů, ale aktivitu, dynamiku, útok, tak to často bývá víc než materiál. Takže tady je to hodně zajímavé. Pojďme znova na varianty. Třeba střelec na G2. Myslím si, že by přišlo střelec na E6. I za cenu pěšce. Tady by ten černý byl asi spokojený, protože zase jsou slabé bílé pole okolo bílého krále. Černý by měl dvojici střelců a myslím si, že bych tuto pozici radši hrál za černýho. Nebo nebál by jsem se i hrát za černýho. Pěkná varianta, tady typuju mírnou výhodu. I s kvalitou méně za černýho. Další možnost tady byla dáma na D5. Prostě vymění to a je zajímavé, že i černý by to mohl chtít vyměnit. Ono tady by byla zpátky materiál. Samozřejmě je tady napadnutý střelec a když se to takto zahraje, tak černý bude i trošku s horší pěšcovou strukturou. I za cenu, že má bílý dvojice střelců ještě možná v pořádku. Ještě se tady dá hrát, teda když jsme v těch dnešních variantách, střelec na E7. No, střelec na E7 se nedá hrát. Ano, to vypadá aktivně, napadá to věžku pěšce a zní to jako plán, ale občas to takticky nemusí vycházet. Právě pro tah střelec na G4, dejme tomu dáma na D5, běž E8 a když tu variantu dohráte do konce, tak možná to nebude úplně ono. Samozřejmě to jsou komplikace, které není dobré hrát v zápase o mistra světa, ale budou tam větší komplikace, kde ten Botvinnik zahrál věžce 1. Trošku chaotická pozice a musel to být pěkný zážitek se dívat na tuhle tu partii jako divák v ten den, kdy se hrála. Dáma B4, takže stále má bílý víc materiálu a zahraje tah A3. Chceme si vyměnit B za A. Já si myslím, že tomu černému to může vyhovovat. Stejně na A4 je dvojpěšec, takže dáma B2, dáma A4. No a teďka přichází vynikající a odvážný tah toho černého. Možná bychom zahráli tah střelec E6. Možná bychom zahráli tah střelec na D7, že jo, a napadli dámu. A nevím, kdo z vás by zahrál tah
Střelec na B7. To je fantastický tah a jeden z nejkrásnějších tahů, který se hrál možná v zápasech o mistra světa. A kdyby to nebyl jeden z nejkrásnějších tahů, tak je to stále krásný tah. Běž B1, ten tah strašně láká, protože tady si berete figurku a čekáte, že ten černý se vzdá. Ale není to nejlepší tah a možná to je jeden z nejhorších tahů. Proč? Protože ten černý překvapil. Šach na F3. A vzal si na A8. Takže je tady oběť dámy. To bude určitě pár šachů stát a možná si ten černý vezme k tomu nějaký materiál. Ale v zápase o mistra světa dáváte dámu. Takže co? Když už teda, jak jsem říkal, stát špatně, tak si vzít aspoň dámu a nějak to dopadne. Takže šach. Tento střelec vidíte, jak tady krásně pracuje a dělá nějakou kompenzaci šach. A střelec bere B2. Tak jo, co je víc? Je to dáma nebo tři figurky? Já bych tady věřil těm třem figurkám, protože, jak se říká, dřevo je dřevo. Takže dáma je dřevo, jako je jezdec dřevo a teďka ten černý má tři dřeva. Tři dřeva, teda tři figurky, dávají spoustu možností napadat, bránit, spolupracovat a jsou docela obtížné je za nás všechny nějak zastavit. Věřil bych tady těm třem figurkám a určitě obrovský respekt tomu černému, že do této varianty šel a že ji správně ohodnotil. Takže dáma A7, střelec na E4, A4. Šance toho bílého jsou právě v tomto volném pěšci a tohle je jeden ze zlatých pravidel a zákonů šachové hry. Ve střední hře je strašně silné si vytvořit volného pěšce a v koncovce to je často vyhrávající plán. Prostě jak mám volného pěšce, tak na nic nečekám a jdu dopředu. Znám, jaký je můj vyhrávající plán a je na tom černým, co bude hrát. Zahrá král G7, věž D1 a střelec na E5. A teď tady vidět, jak ty tři figurky jsou pospolu, prostě po tahu D5 jsou v centru, samozřejmě každý ví, že v centru je každá figurka dobrá a i černý má volného pěšce. Takže dáma E7 a běž na C8. Ten černý má opravdu geniálně, krásně a překrásně postavené své figurky a nevíte nikdy, jestli se vám nepodaří třeba takový mat. Že jo, zatím to nejde. Ale i ten bílý musí být opatrný. Je těžké ty figurky nějak napadnout a prostě rozhodit tomu černému tuhletu spolupráci. Krásný obrázek, krásné šachy. Takže co třeba hrát? Dejme tomu běž D6 a tady právě běž C1. A třeba G5, je tady šach, H5 a černý tady dokáže, že tři figurky, v tomto případě dvě, jsou víc než dáma. A nebo na konci dokáže, že mat je nejvíc. Takže to byla pěkná varianta, jenom ukazuju, že jsou tam jedy. Třeba tady běž D7. Šach. A mat. Takže docela další krásný mat a ukázka, jak ty tři figurky po právu jsou často lepší než dáma. Takže po běžce 8 přišlo A5. Souhlasím, prostě volný pěšec jde dopředu. Věžka by měla zůstat vzadu, aby tam nebyly ty maty. Ten bílý král není ještě bezpečí. A uvidíme. Běžce 2. Takže tady je běž bere F2 a samozřejmě hrozba běž H2 mat. To se musí řešit a to se řeší králem G2. Král G2 jde trošičku do vazby. Otázka, co bude po A6? A co bude po věž H1? Je tady další krásný tah. G5 a ten tah po právu má dva vykřičníky. Co s tím ten bílý může dělat? Možná vyhrál A7, tak je tady šach a mat na G1. Wow, tak to jsou varianty, prostě to je krása a to je krásná partie. Je považována za jednu z nejkrásnějších v zápasech o mistra světa a možná právě pro tyhle ty varianty, možná pro tyhle ty čáry, které tady jsou, doufám, že se vám to líbí.
Takže ten černý dostal od bílého dárek, že šel král G2 a samozřejmě tohleto už jde i dopočítat. Šach na D4 a střelec na F3. Vidíte, jak ty tři figurky prostě jsou jasně lepší než tahle ta dáma a ta dáma sama nemá šanci přebít tři figurky. Je zde na C6 a když tento A5 zemře, tak ten bílý nemá žádnou protihru a neubrání ty hrozby oproti svému králi. Proto v této pozici je tady i vyhrávající hrozba jezdec na D4. Co ten bílý vzdal? Wow, tak to byla překrásná partie, výborné rozbory pana Válka a možná pěkná vzpomínka na dvě šachové legendy. Hlavně v dnešním dni chci vzpomenout krásné výročí, které by měl Vasilij Smyslov a bude to právě 24. března, 100 let od doby, kdy se narodila taková šachová legenda. Michal Botvinný se narodil v roce 1911 a zemřel v roce 1995. Takže to už je taky pár let. Ale právě v šachách je to krásné, že ty šachové legendy neumírají. Máme jejich partie, máme jejich myšlenky a můžeme si na ně kdykoliv vzpomenout. A dneska jsem chtěl vzpomenout na Michala Botvinnýka a Vasilije Smyslova. To je všechno, doufám, že se vám tohleto video líbilo, proto děkuji za každý like, komentář, odběr a děkuji panu Válkovi za překrásné rozbory. Mějte se překrásně, mějte se fajn, ať se vám šachy líbí a když si vzpomenete na takové šachové legendy, tak určitě vám bude zase o trošku lépe. Mějte se fajn, to je dneska všechno a někdy příště, čau, čau, čau.